zdrž, teď zpíváte vy. Teď! Co? To je ono. Tak, teď jste všichni pochopili, co máte dělat, tak si to dáme ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři, hej! Za sebou, když máme takovýhle počasí, tak si dáme ještě jednu malou vzpomínku, jak vypadalo léto v roce 69. Summer of 69 a Bryan Adams. Jo? A na každý...